Jak jsi se k tomu dostal, to bylo takový, v té době to bylo takový přátelský, jakože my jsme se znali jako s režisérem, znali jsme se s tím a on říkal, nechtěl by si tohle tom dělat? Já jsem říkal, no já nevím, jestli ty máš důvěru, tak já to dělat budu, no to víš, že každá příležitost je zajímavá. Pak jsem si to přečet, jako tam nebylo nic, co by mě takzvaně chytlo, to znamená, já jsem byl v té době třeba v divadle komikem a tam nebylo vůbec nic komického. Naopak to byl takový milovník, nebo co to bylo, který byl takový jako utažený, protože tatínek ho jako strašně střežil. To byl pan, jak on se jmenoval, jako jeden kolega herec, starší teda jako tatínek můj, a ten mě dal před kamerou facku. A tak jako jsem to musel prožívat, pochopitelně, ne, že bych se zlobil na herce, ale na tu postavu, no, to je jako na tatínka. Ale na, to byl takový film, který nejsem si jistý, že běžel jako samostatně v kinech. A když běžel, tak jako neměl tak moc veliký úspěch. To se měl úspěšnější filmy. Vítězslav Jiraška, to byl veliký herec, on byl ještě v té době byl členem Uránie, to bylo takové divadlo, kde on byl jako jednička, on byl vynikající hráč. No a tak jako potom leta dali leta a uteklo to všecko a pak jsme se stali dokonce kolegové, protože on se stal šéfem činohry Národního divadla. Takže jsme se nejenom spřátelili, my jsme se zblížili úplně, ale když jsme to filmovali, tak jsme byli tak od sebe trošičku dál, protože jako jsme se moc neznali. Šlo tam o nějakou lásku, velikou lásku, že tu Alenu měl někdo rád a on byl takový ďábelský, jestli ji dostal potom nebo nedostal, to já nevím. Já jsem tam toužil, já myslím, že když jsem po ní toužil, taky to nevím, ale myslím, že jsem toužil po někom jiným a za to jsem dostal tu facku.